Máme po divokém teď staredownu, kolik padlo uklidňujících léků? Tak asi si musím říct nějaký diáček nebo něco podobného. Každopádně můžu říct, že pan Jaromír mě velice irituje, jak on se může navážet do ostatních lidí, nejen ve svých pořadech. To je v pořádku, pane Jaromíre. Ale jak někdo malinko zahraje na tvoji strunu, což je ale real a pravda, tak se urážíš, odcházíš a nedokážeš argumentovat, což mě velice překvapilo, Jaromíre. Takže asi proto tam došlo, k čemu došlo. A trošku mě ještě zamrzelo, Jaromíre, ty alimenty. Jsem taky táta, víš? Není možné, že ten váš zápas je dopředu daný? Tak z mé strany v žádném případě neexistuje. Já jdu jenom pro vítězství. Ale nejenom pro vítězství. Já jdu, budou to soukromí jatka. A to uvidíš, jak to prostě bude probíhat a že to tak prostě je real. Nic neexistuje. Já jsem slyšel, pane Jaromíře, že jsi tam měl nějaký zápasečky nebo více než koupený. Takže u mě neexistuje. Mm-hmm. Takže jak to zítra dopadne? Jdu na plný plyn. Samozřejmě neříkám, že na 100% vyhraju, ale prostě jdu na plný plyn. No dobře, a jaká by byla ideální představa vítězství? K.O. první kolo. První kolo dokonce. Sledoval jste nějak jeho tréninky vlastně? Viděl jsem nějaký tréninky, které dělal na Instagram. Za mě přišly mě velice slabé, na to, že se vydává, že je profiboxér. A vlastně i síla úderu, ta tvrdost tam, já jsem to neviděl. A teď vážně, to, co jsme tam viděli teď na vážení, to nebyly úplně hraní emoce. Je tam fakt takový v tu chvíli naštvání jako ovládne? Je to vlastně všechno ty informace, co já získám i od lidí, to neplacení a vlastně to arrogantní povýšenecké chování, nejenom prostě třeba na lidi ve svých pořadech a tak dále, ale i všeobecně mezi lidma, já si myslím, že je potřeba ho strestat a vyléčit, protože mně přijde, že pan Jaromír je nemocný. Nicméně to, za mě to není magnát, ale je to jenom magnet už. Magnet na co? Magnet maximálně na dluhy. Dobře, takže nějaký pořad Jaromíra Soukupa nehrozí? Z mé strany? Ano, ano. Já mě teda napadlo, že až teda půjde si asi do nemocnice odpočinout, že bych tam převezmu nějaký pořady, ale ta sledovanost je tak mizivá, že to já mám na svém YouTube Psychovat Bejr větší sledovanost, takže asi to necháme ve staru výhledově. Dobře, a přece jenom na místě byl i Tomáš in Lesy, vysněný soupeř, jestli se nepletu. Tak jak to vypadá s tím? Tak spíš záleží na něm, já se snažím, co to jde. Naposledy jsem ho velice zákeřně napadl, já nevím, jestli jste tam byl, Lochten. Co z toho pramení? Nic, žádný zápas, teď mám Jaromíra. Ale teď jsem ještě viděl na Instagramu, že mi dokonce chce cvaknout pan Jíra, v vozovkách pan Díra. Každopádně Lesy je můj vysněný zápas. Já jsem řekl, že další, nebo končím v kleště. Teď po tom zápasu končím. Jedině pokud bude Lesy, jinak už končím. Takže by tohle byl jinak poslední zápas? Jinak poslední zápas, další zápas bude Lesy. Pokud jednou se rozhodne, tak Lesy. Dal bych si malou klec, bez boxerek, holý kouby, malá klec, MMA. Takže případná odvěta se Soukupem? Není ve hře? To mě ani nenapadlo. Myslím si, že asi ne, dáme Lesího. Doufám, že Lesíčku jednou se konečně rozhoupeš. Tak jo, něco pro fanoušky? Zítra se těšte, držte mi palce a uvidíte soukromí jatka. Jakože kurva se překopat na nulu! Kterou na scénu je Baba Jaga Vašek Mikulášek. Václave, máš za sebou první veřejné vážení na kleši. Jaký to byl zážitek? Ale jo, je to sranda. Mám sice, nevím, já to prostě nebudu srovnávat s jinýma organizacemi, ale prostě tohle je prostě bizár a ty lidi to mají rádi a je to sranda. A jak si ten bizár užíváš? Ale jo, docela jo, sice mě někteří, sice tady se prostě, tady je vidět ten rozdíl, že ti lidi neváží to, co to, nevidí do huby někteří a myslí si, že prostě, že to, co je řečeno na internetu, je prostě, to je jako patří k show, ale já nejsem člověk, co tady v tomhle tom dělá, to všichni mě ví a prostě, když řeknu, tak udělám a prostě někteří pak se diví, že přijdu a konfrontuji a zkuním to osobně do huby. Pan najednou se tváří jako strašný k***, ale je to, jak to je. To chápu, a takže každý, kdo
se do tebe pouští, trošku riskuje teda tady? Ne, že riskuje, ale tak já nejsem ten člověk, co by byl ticho a neukázal mi to odpovědět zrovna. To já nevím, nebudu. Ty jako profík nastupuješ opravdu proti někomu, kdo vlastně zápasí jenom v kleši. No. Čeká se samozřejmě rozdílný výkon výrazně. Co to bude ale znamenat, když opravdu ty teda jednoduše sejmeš soupeře? Jak to budeš brát? Co to pro tebe bude znamenat? Jednoduše vydělaný peníze, pokud bude klást jakýkoliv odpor, tak budu jenom rád, že tu přípravu, kterou jsem dělal, protože jsem se opravdu připravoval i na jiné zápasy, protože jdu potom zápasy nikam jinam ještě, tak jsem opravdu aspoň si vyzkouším nějaké věci a užiju si to ještě jednou tolik. Mm-hmm. Je pro tebe tady nějaký další vysněný soupeř? Já viděl, že jsi někoho tak trochu vyzýval, Bendu, jestli se nepletu. Ale jak to říkám, pořád já chci ten titul. Prostě já si myslím, že jsem v té fázi, anebo jsem na tom postu, kde si ho zaslouží. Prostě a proti komu jinému chceš obhajovat, než proti mě. Že? Co tě na kleši zatím nejvíc asi baví? Co tě jako nejvíc mile potěšilo? Krom asi peněz, jak jsi několikrát říkal. Nejsou jenom peníze, ale celkově podívejte se na to, na tu show, jako fakt obrovská, tyjo, obrovská hala, krásná grafika, všecko, tyjo, tady to mě úplně baví na tom, fakt mají to dobře zvládnu a strašně se mi to líbí. A poslední věc, určitě jsi zaznamenal velkou odezvu od lidí, jak tohle tě těší třeba, jak tě lidi podporují nebo tak? Super, jsem strašně rád za to, jsem strašně rád, že mě pořád podporujou, že pořád se mnou jsou a že rostou fakt neskutečně velkým tempem, za to je mega díky a haters klasicky. A to bude. Vás taky. Poslední věc, protože jsme od té doby vlastně spolu nemluvili a byl to tvůj soupeř. Co říkáš na poslední zápas Carlose? Carlos a Díkoš, já s Pirátem máme takovej fakt jako dobrý vztah. Vím, vím. Jsme hrozně dobří přátelé. Tak já to řekl úplně na době, říkal jsem to jemu, že prostě jsem si myslel, že to půjde na body, že prostě vyhraje Carlos, že to uválí. Ale to, co předvedl, prostě je Pirát, perfektně snížené těžiště, připravený na to. A hlavně jako klíčovou roli asi bylo fakt to, že on ten první přestřelce hned trefil vlastně takovej hák z levý ruky, který vlastně Carlos se otřesl a potom už Carlos nepracoval tak, jak všichni byli zvyklí a nechal se svést do toho boje. Hmm. Takže krásný KO pro kamaráda, já mu byl strašně, než je rád, z jedné strany smutný, protože pro Carlose to muselo být strašně devastační a z druhé strany strašně rád, protože jak říkám, mám Piráta hrozně rád, je to fajn klub a mega jsem mu v tomhle tom fandil.